Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa, vám ukážu, jak se nastavují hradecké panely přes buse 100. Takže si tam zadáme linku třeba 7. Jo. Kdyby se někdo ptal, tak tohle je vzácný panel, tady tenhle. Z hlediska toho, že když vám ukážu, dám tam třeba zelenou linku, tak jako sice tam to číslo zůstane, a teď vám ukážu kouzlo. 801. Jo, tak takhle vypadá kouzlo. Omlouvám se, že jsem do toho drknul. Protože tenhle panel, že vám to ukážu, protože, jak to říct, prostě, tady jsem dal cíl, že jo, dal jsem enter a tady jsem nic neměnil. Tak se pojďte nahoru, tam to číslo normálně zůstalo. Protože tenhle panel je velice vzácný, protože to čte, prostě je to podobný tomuhle. Jelikož tohle je starší model tohohle panelu. Tak, teď vám ukážu třeba 709, jestli tam bude. Tak, 7 Malšovic u Čechů. Tady teda nic nenačetlo, protože to tam není zavedený. Takže já to tady musím pročistit. Dáme tam třeba 5 na Adalbertinum. Cíl teda. Říkám, já se omlouvám za to, že není skoro nic vidět, že když já takhle prosvítím, tak s toho budete mít asi prd. Ale to je jedno, co bych pro vás neudělal, takže co je zjiná do Albertinu. Dáme tam 2. Jo, tady takhle vidíte. Nahoře. Tak. Dáme si tam třeba 169. To je Rubešova. Jo, tady to taky píše. Tak.